Kuala Lumpur, Malajzie. A první dojem? Je to tady zatím strašně levný. SIM karta 5 giga, 100 korun. Tady se to počítá jeden ten jejich RM krát 5 a stál 25, teda 20, takže 20 krát 5 je 100. A taky donut. Dunkin Donuts. Za jeden za 20 korun, což je dobrý. V New Yorku stál jeden 150. Takže asi dobrý. Uvidíme, jak bude. Noční let z Indie, z Dillí, semka. Zase skvělý nápad, prostě poletím přes noc, odpočnu si, zbudím se, ušetřím za noc. Ještě jednou vás vítám v Kuala Lumpur. Tohle je můj pětihvězdičkový hotel s nádherným výhledem, obrovitánským bazénem. Dal jsem za něho miliardu, nekecám. Vy už totiž podle názvu videa víte, že tenhle luxusní hotel v Kuala Lumpur mě stál 500 na noc. A nechyběly ani papučky. Po tom, co jsem velice úspěšně rozbil všechny výtahy na tomto hotelu, jsem se jel podívat na ten výhled na střeše. Co bude lepší záběr, až budu v plavkách bazénu. To bude asi lepší. Věc se má tak, že jsem přiletěl senka do Kuali. Šel jsem se ubytovat na ten nádherný hotel. Lehl jsem si do té měkké postele. Usil jsem asi ve 12 odpoledne a spal jsem do 6. Teď je 7:15 večer a jsem prospal celý den tady v Kuali, protože jsem měl za sebou dlouhý noční let. Tak jsem si řekl, hele, jdu aspoň ven se tady projít a najít nějaké místní jídlo. No a najednou vidím Maxim. Tak říkám, půjdu se podívat do Mekáče, jak to tam vypadá, jaká je nabídka Kuala Mekáči, protože já chci testovat všechny Mekáče na svém světě. Byl jsem hrozný prase. A vidím, že double cheese meníčko tady vychází na asi 75 korun. Takže jsem si to musel dát. A udělal jsem si z toho double cheese, ultra triple cheese. A stejně to vychází asi na 110, 115, 120 korun. Já jsem si přestěhnul. Triple cheeseburger, nugetky, omáčka, dvakrát tvrdost hranolky, kola, iced tea, 200 kaček. Ani ne. Ještě předtím, než jsem se vrátil do postele, jsem musel znovu jít na střechu se podívat, jak ten výlet bude vypadat v noci. Kubo vždycky ale spal celý den, říkal, spal, ale nechtěl jsem, aby můj jetlag byl ještě horší. Ráno jsem vstal brzo, zacvičil si a snažil se dělat všechno proto, abych už takový spánkový režim neměl. Já dneska odjíždím odsud a až teď jsem našel tady je tahle společná area s bazénem, posezením, výhřivkou, tady je posilovna, nějaký posezení.
A hustý, hustý, hustý. Ono to má tři obří věže, takže je asi logicky, že tady musí být něco dohromady společně. Tohle je snad asi nejznámější turistická atrakce tady. Je to Batu Caves, což jsou v podstatě nějaký jeskyní útvary, ke kterým vedou velký barevný schody. Zhruba nějakých 250 schodů. Je tady miliarda lidí, pár opic, který kradou. A výhled za mnou, jeskyně přede mnou. Pokud jste ženského pohlaví, potřebujete mít zakrytý ramena a kolena, u chlapů je to jedno. A můžete si když tak dole koupit něco, aby pokud nebudete mít u sebe. No a pak se dostanete semka do jeskyně. Moje upřímná recenze po zdolání těchto schodů je, že je tady fakt hodně holubů. A že je tady fakt teplo. A že se to nezdá, 250 schodů v tom teple je celkem dost. Všude jsem četl, že to je něco, co nesmíte vynechat, když jste tady v Kuala Lumpur. A nesouhlasím s tím, myslím si, že jako ta socha je hustá, ale jinak takový, nevím, jeskyně jsou hezčí v Lansku, u Brna. A schody můžete šlapat doma. Ale nevím, asi záleží na vkusu. Kdyby tady třeba nikdo nebyl, bylo by se tady brzo ráno, a tak by to asi možná bylo hezčí. Ale takhle, nevím, nevím. Jsem v Kuala Lumpur na ambasádě České republiky a mám odvoleno jeden lísteček, že tam, druhý lísteček je tady. A prosím, běžte volit. Poprvé v životě jsem taky volil v zahraničí, což byla velice zajímavá zkušenost a jsem rád, že to dopadlo, jak to dopadlo. Teď už ale je čas se posunout dál. Tímhle končí Kuala Lumpur malajzijské dobrodružství. Mělo to být takový jako odpočinek mezi přestup, mezi jednou a druhou destinací, kde si odpočinu, abych nabral síly na tu hlavní. Přijdu si víc umavený, než jsem se takhle přiletěl. Ale, i tak se mi tady hodně líbilo. A musím říct, že se takhle asi někdy ještě určitě vrátím. Minimálně si s tou udělám zase nějakou mezi přestupní stanici. Tak jo, Express, za chvilku je tady, 33 minut na letiště, pak směr!